Kaňko, taky tancujeme. Tancujeme, Kaj. Jak bubáka. Jo. Kaňko, děláš bubáka. Neházej to triko, to je mámý svetr, tak tam vrať. Krásný. Maminko, a co tam děláš? Ty máš hezký tričko, ukáž. To vypadá na něco svátečního. No, jsi tak štíhlá v pase úplně. Není to náhodou Desigual? Nebo jo, ne, uděláš bác.